Tak nám zabili Ferdinanda, řekla posluhovačka panu Švejkovi, který opustil před lety vojenskou službu, když byl definitivně prohlášen vojenskou lékařskou komisí za blba, živil se prodejem psů, ošklivých, nečistokrevných oblud, kterým padělal rodokmeny. Kromě tohoto zaměstnání byl stižen reumatismem a mazal si právě kolena opodel dokem. Prostudoval jsem spoustu kinologických knih, ze spaní jsem dokonce štěkal a hle, mé vědomosti se tříbily. Můžete mě věřit na slovo, řekl vřele, že když později při sáňkování ztratil jsem kus kosti pod ramene, byla úplně roztříštěná. Tu mě chirurgové zasadili místo ní pěknou stříbrnou rourku tak dovedně, až jedna radost.